Čauky, máme tu další ochutnávku. Tentokrát je to tahle dubajská čokoláda z Teska. Jak vidíte, jde tady vidět hodně pistácie. A můžeme jít na to. No tak. Čauky, máme tu další ochutnávku. Jak už známe, je tady moje kámoška. Ahoj. A můj bratr. Čau. A máme tu dubajskou čokoládu z Teska. A můžeme jít na to. Tak jo. Takhle to vypadá. To stříbrný. Takový dozad. Vypadá to hustě. Tak můžeš to rozdělat? Jo. Já se vám ozvu, až to bude rozdělaný. Tak teda už jsme to rozdělali. Vypadá to nějak takhle. Zatím to vypadá v pohodě. Zatím to vypadá jak normální čokoláda. Kosetka. Jako jo, no. O, to je voní. Už to cítím. Čuchni. Tak a jdeme na to. Chcete to vidět, lidičky? Už je to vypisovaný. Může to někdo vyzkoušet, můžeš to udělat. Tak já. A na půl ještě, na půl. Ježiši, to je strašně dobré. Ukáž můžu? Jo. Rozpůl to. Vypadá to teda úplně hodně. Jako je tam hodně pistácie. Dejte si každý čtverec. Tak jo. Fuj. Co vám je? Nic. To taky zapáchalo. No, Zapálo. no. Na Děkuji. zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Eh, To je mega dobrá. to je tam hodně, strašně moc. Ale to bude dobré. To je nejlepší Dubai čokolád. Takže doporučujeme. Já z Teska. Kupovat z Teska. Ahoj.